Markéta Noláková, Karolína Krysková a Aniška Zajicová. No, to si já, protože jsem ti sehnal ten vodek. Za 3000 a vypadá, že celkem sajtu, akorát praví trošku sedátko a nový voje. A jinak je to zrychtovaný. Je to dokonce zrychtovaný na jednom. A jí jde na překážce číslo 6, došlo k porušení překážky. Já to musím se cítit po sobě.